Přátelé, já vás vítám u nového videa, ale pozor, je to speciální video, protože dneska začínáme novou sérii dílů, kde budu objíždět řeznictví. Kdo sleduje náš kanál pozorně, tak ví samozřejmě, že točím sérii Ano mistře. Akorát mě mrzí, že do této série se nepřihlašuje tolik řeznictví, kolik bych chtěl, takže se vždycky přihlásí tak jeden z 10 oslovených, což je škoda, ale zase chápu to, protože některé řeznictví asi něco skrývají, nechtějí, nestojí o to. Takže já to udělám dneska po svém, nebo ne dneska, v této sérii. Objedu několik řeznictví, vždycky v každém městě, vždycky to budou minimálně 2-3. Vy mi s tím samozřejmě budete moct pomoct. Když mi napíšete hned tady jdou do komentáře, ve kterém městě bych se měl zastavit a který řeznictví navštívit, tak mi to samozřejmě ulehčíte. A já teda první město, který jsem zvolil, tak je Uherské Hradiště. Zde navštívím 3 řeznictví a zhodnotíme to potom vždycky s nějakou osobou, abych samozřejmě u toho nebyl jenom sám. Takže máte se na co těšit, bude to, myslím si, hodně zajímavá série. A my teda poprvé se zastavíme kousíček od Uherského Hradiště, co by kamenem dohodil a trolejbusem dojel. A jmenuje se to Řeznictví u kusáků a tady začneme. Takže pojďme do toho. Takže já se teď nacházím v Ostrožské Nové Vsi, doufám, že jsem to teda řekl dobře, jestli ne, tak se omlouvám. A je to taková krásná dědina a tady je krásný řeznictví u kusáků. Je to vyhlášené řeznictví. Několik z vás mi psalo, abych to navštívil v rámci Ano mistře. Bohužel neozvali se mi, takže to zkusíme dneska po svém ohodnotit, třeba se potom to video ozvou. A já teda půjdu dovnitř. Mám samozřejmě krycí tričko, aby nebylo vidět, že jsem mistr Málek, protože někdo by měl poznat. A půjdu tam koupit vždycky špekáče, godhaj a třetí výrobek, který mi bude samozřejmě doporučený prodavačkou. Takže já to nakoupit. A navštívíme pak další řeznictví a na konci to všechno zhodnotíme. Tak já jdu, sundávám mikrofon, ať to není vidět, a jdu koupit 3 výrobky. Říkám, že tady mají i biošpekáčky, přátelé, tak na to jsem hodně zvědavej, hodně zvědavej. Tak, mám nakoupeno, koupil jsem teda špekáčky, koupil jsem godhaj a koupil jsem kusákovou klobásu, takže prej vyhlášená, jsem zvědavý. A ještě jsem si dal teda jídlo. Dohromady, hele, karbanátek s bramborem, hořčice, kofola. A ještě jedno jídlo, karbanáte z brambory, a stálo to 180 Kč, úplně úžasný, hele. Levnější jak někde ve školní jídelně, takže to chválím. Tak jo, my jedeme do dalšího řeznictví. Tak, další řeznictví, který mě teď čeká, je řeznictví Voma a je to přímo v Uherském Hradišti na náměstí. Je tam pak ještě jedno a to si ukážeme, takže jedem tam. No já už jsem přímo v centru a jdu najít teda nějaký to řeznictví. Mají to tady opravdu krásný, krásný náměstíčko. Tak, já navštívím další řeznictví a je to řeznictví Voma, maso uzeniny. Ale musím vám teda říct, že po cestě jsem hledal další řeznictví, ale čeho tady mají nejvíc, jsou zlatnictví. Je to zajímavý, ale nejvíc tady mají zlatnictví. Takže já teď jdu dovnitř, jdu něco koupit, zase to, co jsme kupovali předtím. A pak se uvidíme a pojedeme do toho posledního řeznictví. Takže mám nakoupeno a jdeme do posledního a to je kousíček zhruba kilometr tady od náměstí. Tak jo, tak jsem zvědavej. Co to bude za řeznictví. Tady to bylo taky malinký řeznictví, tak jsem zvědavej, co bude to třetí. Tak a jako poslední jsem vlastně na okraji města a tady je staroměstské uzenářství. A podívejte se tady za mnou ještě, je tam vlastně památník Velké Moravy, Cyrilometodějské centrum. To je taky hodně zajímavý, takže určitě byste taky měli navštívit, když už tady budete. No a jdu dovnitř a jdem tam něco koupit. Zase špekáček, godhaj a uvidíme, co mi doporučí jako ten jejich top výrobek. Takže jdu dovnitř a za chvilku se zase uvidíme. Tak, já mám nakoupíno. Takže máme nakoupíno a teď jedu pro tu osobu, s kterou to bude ochutnávat. Určitě už někteří, kdo sledujete videa, tak ho znáte. A myslím si, že to bude hodně zajímavá ochutnávka se zajímavým člověkem. Takže vydržte a jdeme na to. Tak přátelé, já už mám nakoupíno, ne teda nakoupíno takhle, ale nakoupíno v těch řeznictvích. Takže máme tady 3 taštičky, kde jsou ty jejich uzeniny. Ale já k tomu potřebuji ještě nějakou osobu, která to se mnou bude testovat. A jak jsem říkal na začátku videa, tak je to osoba, která pochází z Uherského Hradiště, která se to i narodila. A je to významná osoba, která už byla v několika mých videích. Takže přivítejme Jardu, přátelé. Ahoj Jardo. Ahoj Honzo. Ahoj. Ahoj fanoušci mistra Málka. Tady máme Jardu. Určitě jste viděli video Vardanovy klobásy, určitě jste viděli video z Norska, takže to je Jarda, velvyslanec, který vlastně sloužil v Norsku, viď Jardo? A my to spolu dneska tady všechno zhodnotíme a hlavně ochutnáme.
Tak Jardo, jak se na to těšíš? No, určitě jako těším se moc, protože tady ty řeznictví já všechny znám, do všech chodím nakupovat, tak jsem zvědavý, Honzo, co vlastně jak zhodnotíme tady tyhle ty vzorky, které si pořídil. Hele, já se taky na to moc těším, hlavně jak říkáš, tak některý řeznictví jsi mi doporučil, některý i fanoušci a jedno řeznictví jsem teda objevil sám. Takže my se do toho pustíme, všechny ty taštičky rozbalíme a vrhneme se na to. Máš rohlíky? Mám. Dobře ty, tak je to dobrý. Takže rohlíky budou a my se na to vrhneme. Takže teď to rozbalíme a jdeme na to. Střih. Střih. Takže my máme rozbalíno, takže pojďte se na to podívat zblízka a pak to postupně ochutnáme. Pojďte se podívat blíž. Takže první vzoreček, tady máme maso uzeniny Voma a máme tady teda Godhaj, máme tady špekáčky a máme tady Božkovu klobásu, což je klobása, která mi byla doporučena paní prodavačkama. Tak podíváme se na další vzoreček. Tohle máme z řeznici u Kusáků, takže zase dva špekáčky, Godhaj a máme tady Kusákovou klobásu. Na tu jsem velice zvědavej, protože taky mi byla doporučena stejně jako v předchozím řeznictví. No a třetí tady máme, to se jmenuje Staroměstské uzenářství a zase tady máme dva špekáčky, Godhaj a klobáska ve tvaru špekáčku a taky mi to bylo doporučený, že je to jejich výroba a jejich klobáska, která je vyhlášena. Tak jo, tak jdeme na to. Tak Jardo, do čeho se pustíme jako první a doufám, že teda máš ty rohlíky. Tak Honzo, nejdřív rohlíky. No luxus, ale zde rohlíčky budou, přátelé. A jestli jsi všimnul, tak přátelé, já jsem si sebou vzal i vlastní prkínko a samozřejmě i nůž, můj oblíbený. A vy přátelé, pokud ještě nemáte, tak mrkněte tady na odkaz a mrkněte se do e-shopu a pořiďte si taky takový cestovní prkínko s nožem, protože to je potřeba. My to dneska určitě využijeme. Honzo, já ti za ně musím poděkovat, ty jsi mi ho dal k Vánocům a je to fakt super. Takže opravdu doporučuji taky na e-shopu Mistra Málka. Super. Klidně tomu udělám reklamu, fakt perfektní. Děkuji, Jardo. Důležité je dodat, že si tam můžeš nechat napsat, co chceš. Třeba pro miláčka, pro milenku, pro ženu. Takže pro ženu a milenku. Tak ano, to nevím, jak by dopadlo. Tak jo, hele, tak my se pustíme třeba do toho Godhaje, protože ten je nakrájený. A já bych teda zkusil první, já ti to také podám. Děkuju. Když se podíváme na tu strukturu, tak si myslím, že za mě docela v pohodě. Taky bych řekl. Barva taky, ale nejdřív nás hlavně bude zajímat, jak to chutná. A máme to vlastně Voma maso uzeniny. Uznářství Voma. Budeš ti rohlíček tomu? Já ti tady půjčím jeden. Díky, ale já by mě to tu chuť nějak tak, ano, neovlivnilo. Já to potom zajímáš mezi těma výrobkama. Ale Jardo, a klidně to budeme hodnotit jako ve škole. Od jedničky do pětky, to znamená jednička nejlepší, pětka samozřejmě nejhorší. Můžeš používat i minus, plus, takže třeba dvě minus a jak by si uznal za vhodné. Honzo, já jsem přísný učitel. Nevadí to? Nevadí to. To je právě dobře, protože nemůžeme pořád jenom chválit, musíme tam najít i nějaké ty drobnosti. Tak jak bys to hodnotil, Jardo? Klidně začni ty. Za mě jako lajka má takovou jemnou chuť. Taková jemnou chuť. Ta struktura bych řekl jako taky dobrá. Takže jako za mě říkám, jako nechci zase nastavovat laťku nějak nízko nebo vysoko, tak jako za mě velmi slušná dvojka. Tak já když jsem koukal na tu mozaiku, tak za mě, když se podíváš, tak místama je hrubší, místama je jemnější, takže za tu mozaiku bych dal dva mínus, ale chuť je výborná. A tak ta barva mi přijde hodně taková jakoby křiklavá, je možný, že to je dobarvané nějakou karmínou, nevím přesně, jaké je tam složení, ale chuť je dobrá. Takže za mě dva mínus. Velmi jemná. Fakt dobrý Godhaj. Když se podíváme na ten druhý Godhaj, tak ten Godhaj samozřejmě nebyl nějak dražší, stál za mě přijatelný 130 Kč za kilo. Takže myslím, že to je dobrá cena. Když se podíváme tady u Kusáků, ty ho mají o 10 Kč dražší, tak se na ně podíváme a ochutnáme. Pojďte se podívat blíž. Vem si kolečko, Jardo. Pak uděláme teda záběr blíž. Co mě teda jakoby oproti těm dvou vzorkům zarazilo, že ta barva není úplně tak dočervená, ale spíš taková došeda, že tam mi přijde, že asi nepoužije karmínu, že není úplně tak jakoby chemicky barevná. Taky bych řekl, že to je něco přírodnější. No, necháme se překvapit, ochutnáme to. Pěkně voní.
To je teda řeznici u kusáků. Já si ho ještě jeden. Za mě ta mozaika je hezčí než tady u toho prvního salámu. Hele, já bych to hodnotil taková hezčí dvojka. Já bych taky řekl, ta chuť je taky velmi jemná, takže já bych taky řekl, v podstatě ta chuť je podobná prvnímu vzorku, takže za mě taky jako fakt dobrý kothaj. Takže... A nemají tam ani bublinky, jo? Tady u toho prvního vzorku je vidět, že nemají vákovou vlastně narážku. Pravda, no. Fakt jako hele, gotaj, velmi dobrý gotaj. Dobrý. 149 korun za kilo teda, jo? Tak můžeme se pustit do toho třetího, což je... Staroměstské uzeniny. Ano, uzeniny staroměstské. Tam je taky vidět, že nemají vákovku, že tam mají bublinky. Místama je ten špek větší. Tady mi teda ta konzistence přijde taková, že se úplně drolí jako v puse. Jo. Viď? Není taková ta hmota. Ale jakoby drobí se to, mi to přijde v puse. Když to mám, ty ruce teda ne, ale v puse se mi to začne jakoby drolit. Tady bych řekl, že taková spíš jako hrubší chuť nepřijde ti, Honzo. Je to trošku takový. Ty byly spíš jemnější, tady ty godhaje. Ten mi přijde takový hrubší, ten godhaj, no. Taky není špatný, ale tak jako na takový košt první, tak... Je to teda, ta mozaika vypadá možná jako u toho prvního vzorku. Ale není špatný. Není to špatný. Není, fakt není špatný. Hele, klidně bych dal stejně dva mínus jako tomu prvnímu vzorku. Já bych dal dvojku. Jo? Tak jo. Tak a jdeme se podívat na druhý výrobek a to jsou špekáčky. No Jardo, a dočkal jsi se, protože ty máš rád slovo nákroj. A my si teď uděláme nákroj. My si všechny ty špekáčky dáme vedle sebe. Uvidíte ty rozdíly, jo? Protože některé je úzký, některý jsou zase silný a některý třeba nemá barvu vůbec. Mm-hmm. Takže pojďte se na to podívat blíž. Já to dám tady také na prkínko. Když se podíváme na to řeznictví, tohle je vlastně Voma. To je Voma. Voma teda Voma, pardon. U kusáku. Když se podíváme, ano, když se podíváme na tu Vomu, tak ty špekáčky mají hodně úzký teda. Za mě u kusáku je správný průměr špekáčku. Taky bych řekl. A to poslední řeznictví, to je vlastně to staroměstské, tak mi přijde, že to nemá skoro žádnou barvu na špekáček. To jsem vlastně, abych ani nepoznal, že je to špekáček. No. Jo. Opravdu ta barva teda mě zarazila, už když jsem to kupoval, že opravdu není barva, jaká by měla být. Když se páš tady na ty, musím teda uznat, že Voma má krásnou barvu špekáčku. Jo. Opravdu jsou pěkně vyladěný. U kusáků barva OK, ale tady mi to přijde hodně vybledlý teda. Tak já se musím něčemu přiznat, já špekáčky leta letoucí nekupuju, tak spíš než ta barva a všechno mě bude zajímat ta chuť. Jak je to vyladěný, i když ta barva se říká, a to vám řekne spíš Honza, že už ta barva jako dokáže něco prozradit, ale jako říkám, budu objektivní, barvu nebudu hodnotit, fakt mě bude zajímat vysloveně jenom ta chuť. Přesně tak. A teď se můžeme podívat ještě na to, že hlavně nejdražší špekáčky měli třeba Voma, ty nejtenčí. Jo? U kusáku měl o 10 korun levnější a to samý vlastně bylo ty staroměstské uzeniny. Ty jsou taky levnější, takže nejdražší teď byly Voma. Takže jdeme udělat nákroj, pojďte se pojďte blíž. Podíváme na ten vzorek, tak vlastně takhle vypadaly před vyuzením. Jo? To vidíte vlastně to světlé místo, tam se to dotýkalo. A po vyuzení správný špekáček má prostě vypadat takhle. Za mě ta barva je top. U kusáků tamto, u těch kusáků to není úplně ideál, ale uvidíme na chuť. Možná to je i tím, že my tady vlastně tady ty špekáčky jsou bio. Jo? A tady poslední, ta barva mě teda hodně zklamala. Jo? No uvidíme, třeba budu dobře chutnat. Takže nakrojíme první Voma. Uděláme hned takhle dva vzorky. Pak se k něm vrátíme. Nakrojíme i u kusáků. A poslední staroměstské uzeniny. Tak Jardo, pustíme se do toho, ty rozdíly jsou teda brutální. Když se podíváš, to je úplně jiný výrobce, ale má to být stejný špekáček, že jo? Špekáček je prostě špekáček, má mít 8 cm, má mít okolo 100 gramů, to je klasika, jo? Musí tam být krásný špek a u některého špekáčku ten špek skoro nevidím. Takže se podíváme na ten první vzorek, což je vlastně Voma, pojď si tady vzít klidně. Děkuji. Tady se podívá na tu strukturu. Tak ten špek je tam teda hodně pomálu, není ho tam skoro vůbec vidět. Jo. Ale zase Honzo, krásná vůně. Vůně je krásná. Jako krásně vyuzená. Je to krásně cítit po kouři, ano. Fakt. No, jdeme do něj. Je vidět, že to mají vepřový střívko. Tak na zdraví. Je to slabý teda průměr.
Hele, za mě úplně masová chuť. Kousneš si do masa úplně, je to krásně cítit. Výtečné. Hmm. Výtečné. Opravdu jo. Jestli můžu už vynést hodnocení, tak tady dám jedničku za ten špekáček. Fakt. Krásná vůně, chuť je výborná. Na strukturu nejsem odborník, to jsem laik, to spíš mě zajímá, co říká Honza, ale ta chuť jako pro laika výborná. Já dám jedničku. Dáváš jedničku. Hele, za mě bohužel není tam ten špek skoro vidět. A hlavně špekáček nemá být takhle úzký. Má být hezky silný střevo, správně se to dává i do hovězího kroužkového střeva. Takže za mě, kdyby to bylo v tom střípku silnější, tak bych dával lepší hodnocení. Takhle, chuť je teda suprová, jo? Tam je chutná, to je fakt super, ale bohužel tady za to musím dát nějaký body dolů, takže za mě krásná trojka. Bohužel, říkám, mozaika tam není skoro vidět, sádlo tam není skoro vidět a ten průměr, i když je to hezky vyuzený, ale bohužel tohle tam převládá, jo? Mm-hmm. Tak jdeme na ten třetí, tak jdeme na ten druhý vzorek. Tady teda mě zarazilo, že tam není skoro žádná růžová barva. Tak je vidět, že to nesolí pragandou. Honza, přijde mi to tak. Není to jako něco bio? Nebo něco. Ale je to teda bio, že jo? Takže je možné, že tam vůbec nepoužije pragandu, mm-hmm. protože mě zaráží to, že to není vůbec růžový, víš? Mm-hmm. Jasně. Takže ale ten tuk je tady zase vidět. Tuk je vidět, přesně tak. No. A i správně zvolený střípko, jo. Mm-hmm. Jo, to určitě. No. To, ono to bude, tohle bude určitě asi vepřový střípko, větší průměr, nebo je to určitě asi ještě hovězí. Uvidíme, až do toho kousneme. Mm-hmm. Ale za mě ta struktura je pěkná. Je pěkná, no. I pěkně voní, takže zkusíme to. Jemný. Jemný. Je to i pěkně vymíchaný. Takže vidíš, že opravdu ta spojka je krásně vymíchaná. Mm-hmm. Hele, za mě, za tu barvu, že není úplně tak podle mého gusta, tak jedna mínus. Chutná opravdu dobře. Chutná dobře. Já dám jedničku, protože ta chuť je velmi jemná. Struktura pro laika jednoznačně učitelná. A ta barva, říkám, já to nepoznám, může to být nějaké bio, jejich nějaká specialita u kusáku. A pro mě rozhodující ta chuť, jednička. Ještě dávám teda plus za to, že je to bio a ještě o 10 korun levnější než třeba u toho prvního vzorku. Jo, což je zajímavý. Tak jdeme na ten třetí vzorek. Tak to jsou staroměstské uzeniny. Tak, Jardo, musíš ale dojídat, jo. Ona se dojídá. Omlouvám se. Doufám, že tě tady nebudou pohradit ještě potom hodně majitele těchto řeznictví. Tak jdeme na ten poslední vzorek a to je staroměstské uzeniny. Na první pohled, když se na to podívám, tak je vidět, že ta struktura, nebo ta spojka, to jemný, co tam je, pro tebe, abych to vysvětlil lépe, tak je hrubá. Je vidět, že to není dobře vymíchaný, jo? Že v tom, nevím, jestli to míchali v nějakém kutru, kde měli tupější nože, nebo to není dostatečně vymíchaný. Když to vidíš, tak se podíváš, tam mají prostě kusy, v té spojce tam má být jedno to sádlo. Jo? Takže za mě ta struktura, nic moc. Sádlo je tam trošku vidět, ale je vidět, že to není dobře vymíchaná ta spojka. Jdeme do něj. Jdeme na to. A jak jsme říkali, asi ta nejhorší barva z těch třech. Mm-hmm. Je to cítit, jo? Že to je prostě hrubá struktura. I to maso, který má být jemný, tak není tak vymíchaný. A je to cítit. No. Je to jak kdyby si jedl mletý, víš, jako karbonátek už ano, takový. Ano, jako tím, že ani není to uzený tam cítit. Ve srovnání s těmi předchozími vzorky, toto je trošku hrubší. Ale zase na druhou stranu, že by to bylo úplně jako, to neříct nemůžu, standardní špekáček. No. Ale jestli teda dovolíš, Honzo, tady budu trošku přísnější, tady mám dva mínus. Dva mínus. Hele, za mě tři mínus, bohužel. Za tu mozaiku je vidět, že to je špatně vymíchaný, i ta barva nic moc. Jako hezký je, že tam je sice barevný provázek, ale bohužel za mě to není úplně na lepší známku, takže tři mínus. No a jdeme na ty poslední vzorky a to jsou vlastně speciality z těch uzenin a řeznictví, kde vlastně nám doporučili ty jejich klobásy vyhlášený. Takže uvidíme, jestli budou tak dobrý jako ostatní věci, jsem na to moc zvědavý. Tak jdeme dál. Takže tady to vidíte, že ten párek, no vidíte, teď jsem to nazval párek, jo, máme to špekáče, protože opravdu to má průměr párku. A hlavně ta struktura je vidět, jakože ten špek tam ani skoro není vidět, ono to možná na té kameře není tak vidět. Ale opravdu ten špek tam skoro je neviditelný. Jo, tady ten průměr je super a je tam tady vidět i ten špek. Sice ta barva je taková našedlá, ale prostě to je důkaz toho, že tam není zbytečné nějaký to éčko. Jo. Když se podíváme, ten špek je tam i vidět.
Takže ten je tam vidět víc samozřejmě jako toho prvního vzorku. Jo, tady je vidět prostě, že ta mozaika není úplně tak, jak by měla být vymíchaná. Jo. Je vidět, že prostě to vymíchání je odflinknutý. Jsou tam prostě vidět kusy masa a ta libová spojka by měla být úplně jemná. Tohle není úplně dobře, jo. Ono to i na té chuti bylo znát. No, my se teď vrhneme teda na ty jejich topy všech těch řeznictví, jo. Takže vždycky jsem požádal paní prodavačku, aby mi dala to nejlepší, co mají ze své výroby, samozřejmě z klobás. Takže tady to je Božkova klobása. Nutno teda dodat, že je to jedna z nejdražších klobás tady z těch vzorků, jo. Kilo stálo 269 korun. Tak jsem zvědavý, jestli to tak bude chutnat. Tak pojď udělat nákroj, nechceš? Tak uděláme nákroj. Tak udělejme nákroj. Tak ukromě taky teda kolečko. Samozřejmě ještě do foroty, tak. Kdybys měl velký hlad. Jsi hodnej. Tak pojďte se podívat na tu mozaiku. Mozaika vypadá zajímavě. Skoro bych dovolil si říct, že jak u nás ve škole. Pojďte se podívat blíž. Jo, tady vidíte nákroj, takže je tam vidět kusy masa, špeky na menší kousky, což je velice sympatické. Tak mi to jdeme ochutnat. Tak Jardo, jdeme do toho. Klobáska, jak by měla asi vypadat. Je tam převaha libovýho. Hele, krásně voní. Krásně voní. Hlavně ta barva je pěkná, jo? A je hezky ta klobása vypnutá, není nějaká svráštělá. My samozřejmě nechutnáme fermentované klobásy, ale klobásy, které jsou teplně opracované. Takže klobásy vlastně na ohřátí nebo na grill. Tady Jardo, za mě, dovolil bych si říct jednička. Honzo, já jsem rád, že jsi hodnotil přede mnou. Protože Božkovou klobásu si kupuju velice rád. To je vlajková loď Vomy. Kdo jste z Hradiště a z Brdu, tak to víte. Takže já jsem věděl přesně, co budu jíst. A toto je tato klobása špička. Jedna z mých nejoblíbenějších, takže já dávám jedničku s hvězdičkou. A to jsme nebyli domluvený, opravdu mi to doporučila prodavačka. Mm. Takže to ani nevím od tebe. To je výborná. Tak a jdeme na tu druhou. To je vlastně u kusáků. Stála 199 korun, 199,90 a je to vlastně kusáková klobása. Takže pojď, Jardo, zase udělá nákroj, pojď. Tak děkuji. No a přátelé, vy, co ještě nejste na Hero Hero, tak tam mrkněte, protože tam teď budou zase přibývat videa a samozřejmě tam jsou videa bez reklamy, bez cenzury a je tam plno soutěží. A hlavně sledujete videa bez reklam. Tak, Honzo. Tak Jardo, ukáž to. Pojďte se podívat taky blíže. Ukážeme to našim fanouškům. Tak, tady se podíváme, Jardo. Tak, tady už je víc toho tučnějšího, než u toho prvního vzorku mi přijde. Klobása je teda víc svráštělá, ale to asi tolik ani nevadí. Důležitá bude chuť. Tak jdem to ochutnat. Tak jdeme do toho, Jardo. Hele, zase ta vůně je perfektní za mě. Je. A jmenu ní. Taková typická klobásová vůně, taková krásná. Ale teda nevím, jestli jsem to zdál, je to dost slaný. Na mě. Malinko jako slanější než ta předchozí. Já jsem teda ještě jedno kolečko. Mě to nevadí. Možná se mi to zdálo. Na první zkousnutí se mi zdálo, že je slanější. Ale dobrá chuť. Jardo, ohodnoť první. Já dávám jedničku, protože řeznictví kusáků znám taky. Je to kousek, kde je ostrožské Nové Vsi. Dělají to ve čtvrté generaci. Taky člověk neudělá chybu. Skutečně, zatím musím říct, že to, co vlastně ti Honzo doporučili paní prodavačky, to jsou skutečně doposud jejich vlajkové lodě. Hele, za mě taky teda musím dát jedničku. A jdeme na třetí vzorek. Tak Jardo, třetí vzorek je, to se nedozvíme, protože samozřejmě já už jsem se to ani napsaný, ale je to o staroměstských uzenin. A zajímavý je to, že ta klobása je vázaná stejně jako špekáček, takže provázkem vázaná a má tvar špekáčku. Bylo mi to doporučené jako jejich topová klobása. Takže se jdeme na ní podívat. Takže Jardo, pojď udělat zase nákroj. Tak. Tady jsme vzali dvě, protože samozřejmě byly malinký. Tak uvidíme, čím nás staroměšťáci překvapí. Jardo, ještě jsem se, prosím tě, když jsem chodil po tom náměstí hledat ty řeznictví, tak mě zarazilo, že tady máte víc zlatnictví než obchodů všem. Jak je to možný, člověče? Tady jsou sami zlatnictví. Uvědecké Hradiště bohaté město a vždycky bylo. Aha, tak proto. Vždycky bylo. Hele, my jsme jich potkali snad 10. Je to možný? Tady hodně. Je hodně zlatnictví, no. To jsem ještě v životě neviděl. Takhle, jdeme do toho. Švýcarsko, podíváme se teda ještě na ten nákroj, pojďte se bude blíž. Tak Jardo, co říkáš na tu mozaiku? Není teda tam taková ta barvička, takže ty papriky tam tolik není, jako u tam těch ostatních klobás. Ale mně se ta mozaika jako líbí. Já není to špatný, ale nemůžu říct, jako, že by byla nějaká, jako fakt se mi líbí. Tak uvidíme, jak bude chutnat. Super. Tak Jardo, jdeme do toho.
Tak pojďme na to. To jsem zvědavej. Vůně hezká. Ale za mě neurazí. Mm-hmm. Ale zase úplně nenatchne. Tam ty mě natchly víc. A na to, že vlastně ty uzeniny staroměstské, ten nákup byl u nich nejdražší. A když to vezmeme celý ten talíř, tak je to v rozdílu, stálo to vlastně 110 korun, tady 85, tady 71, takže je tam rozdíl nějakých 20, skoro 30 korun. Mm-hmm. Jsou dražší ty uzeniny, jo, takže... Ale cena, výkon moc neodpovídá. Tak. Jsou nejdražší, ale myslím si, že nejsou tak dobrý, jak ty levnější. Řekl bych, že z těch výrobků, co vlastně prezentují staroměstské uzeniny, ta klobása je asi nejlepší. Musím taky říct. Zase na druhou stranu, když to srovnám s těmi, tak dám takovou velmi slušnou dvojku. Za mě teda dva mínus. Ale myslím si, že nebyl tady úplně nějaký velký propadák. A vy, přátelé, pokud se nám takovýhle video líbilo a chtěli byste, aby jsem přijel do nějakého jiného města, tak mi to klidně napište hned tady dolů do komentáře. Napište, jaký město bych měl navštívit. Klidně napište ty tři uzeniny nebo uzenářství, který bych měl navštívit. A kdybyste třeba chtěli být taky takhle ve videu jako Jarda, tak to tam připište a třeba se ukážete i ve videu se mnou. A Honzo, já bych ti chtěl poděkovat, že jsi zavítal k nám na Slovácko, protože ty jsi ústí, to máš před celou republiku, takže toho si strašně moc vážím. Ale tady jednička, to je... Děkuji. To je o nervy. Tak... Příště radši vlakem. Příště radši vlakem, jasně. Takže děkuji strašně moc, že jsi sem vážil cestu a já si myslím, že vlastně nic z těch testovaných výrobků vysloveně nepropadlo, což jsem rád, přesně, že jsi jako odborník. Takže děkuju tobě, děkuju tvým fanouškům a když sem přijedete za těmi specialitami mastnými, tak si myslím, že neuděláte chybu, když v jednom z těch tří řeznictví v klidu a v pohodě nakoupíte. Přesně tak, já si taky myslím. Takže neváhejte, napište to a samozřejmě se nás sleduje nějaký řeznictví, který ještě nebylo v pořadu. Ano, mistře, tak se nám taky ozvěte, aby jsme natočili vaše zázemí a samozřejmě můžete se stát i výhercem druhé série. Ano, mistře. Takže Jardo, hele, já si myslím, že to bylo všechno. Já tady totiž mám ještě nějakou prácičku, Jardo, musím to tady všechno dojíst. Takže omluvte mě, samozřejmě hodně vína tady je na Moravě, takže je to úplně v klidu. A já si myslím, že to bylo všechno. Takže já tady mám ještě nějakou prácičku, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr a zvoneček. A budeme se těšit u dalšího dílu. Takže Jardo, hele, fajn. Honzo, díky. Hezky, aby taky, přátelé, a já tady mám ještě nějakou prácičku. Ahoj. Ahoj. Chtěl bych vám moc poděkovat za zhlédnutí videa. A pokud byste cokoliv potřebovali, anebo nevíte, co přesně koupit, tak nově máme pro vás i poukázky, ať v eurech, tak v českých korunách. Takže mějte se hezky a ať jde prácička od ruky. Ahoj.